Vítejte u dalšího postního videa. Dnes Bůh o tobě říká, jsi chrám Ducha Svatého. Každý boží chrám, kostel nebo katedrála je úžasná stavba s překrásnou architekturou. Je to místo vyhrazené pro Boha. Vypovídá o jeho nádheře a velikosti. A ty jsi také takovým chrámem. Náš Bůh, nádherný, báječný, milující a svatý, si vybral místo, kde bude žít, a to v tobě. Dal ti svého svatého ducha, který skrze tebe působí, a tak se ostatní mohou v tobě setkat s ním. Neboj se, když tvůj chrám není dokonalý. Přebývá v něm dokonalý Bůh a on z něj vytváří posvátné místo. Ať vás naplní svým pokojem a radostí ten, který ve vás přebývá, Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. A dnes si na stopu číslo 6 napiš písmeno A jako ananas.